Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Jak jsem v minulém videu slíbil, tak i činím. A MiG 3 série 34 z výzbrojí dvou kanónů ráže 20 mm je zde. Kanóny jsou od firmy Schwack, čili myslím si, že to bude zajímavé. Pojďme se rychle podívat na tabulku. Co si od tohle letounu vlastně můžeme slibovat? Já ho mám teda ve fullu, myslel jsem si, že ne, ale mám. A bohužel už si nepamatuju, jak to lítalo v Holině. A už si ani nepamatuju, jak to lítá teďkon. Opravdu velice dlouho jsem tento letoun nelétal. Tak maximální rychlost je 612, ovšem ve výšce 7800. To znamená, že jeho nejlepší výkony budou podávány spíš ve výškách než dole nad zemí. Dostup 11 000 metrů je velice slušný. Doba otočení 22 vteřin, je jasný, že to není žádný letoun na otáčení se do psího souboje, ale jenom průlet, poškádlit po případě a uletět pryč. Stoupavost 16 metrů za vteřinu. Já si myslím, že ty údaje jsou tak malinko prostě nějakým způsobem lživý a nebudou úplně souhlasit. Domnívám se, že to bude malinko jinak. Já těm tabulkám tady od Gaginu moc nevěřím. Nicméně dá se z toho udělat nějaký úzus, nějaký ten prostě první dojem, co vás asi tak čeká a co vás nemine. Na MiGa jako takového už jsem dělal recenze několikrát, čili je zbytečný o tom mluvit. Pojďme hned do nějaké realistické hry s battle ratingem 2.3. Si myslím, že by to mohlo být hodně zajímavý a bude to zajímavý, to si myslím teda já. Máme zde první hru. Je to alternativa, pochopitelně jak jinak. Tak, zasuneme si kryt. Cvak, cvak, super. Zmiguje výborný výhled. Fuj, tak se. Výborný výhled dopředu. To si myslím, že ocenějí hlavně kluci, co lítají simulátor. Ovšem, dozadu není o nic horší, když se na to podíváte. Je to úplně fantastický. Tak, vzlítneme raději na vyšší rychlosti, jakým zvykem, protože vyšší rychlost, ta neuškodí, jak se říká. Máme i boost, který si myslím po předchozích zkušenostech s tímhletím letounem můžeme bez problémů použít. A klidio pídio to hnát nahoru, co to jde, ono je to i důležitý. Podívám se ještě rychle na mapu, jestli letím dobře. Ano, letím dobře. Takže je to dobrý. Lavočka 5, myslím si, že battle rating 2-3. Uvidím ještě, jak to s tímhletím letounem je. Jestli to náhodou není přehnaný, nebo naopak přeceněný, uvidíme. Nicméně matchmaking teďkon zdá se, že mě dal spíš tak jakoby na nižší, protože jsou tady jak 7Bčko, tam je další MiG. Myslím si, že to bude nižší. Kabina, podle mého názoru, na ruské stroje, velmi moderně řešená, když se na to podíváte. Myslím si opravdu, že není co vytknout. Všechno je na svém místě, tak zhruba jak by mělo být. Je to podle mého názoru i přehledné. Měli horizont, hodiny, zkrátka dobře všechno, ukazovatele, voda, kde je máslo, neboli olej, můžu to najít, Darlens, ano, másla, teplota, tak, no, mrkneme se ještě ven, tento letoun, podle mého názoru, dobře vypadající, dobře sedící je vzduchu, ovšem pozor, z minulých letů, co já se pamatuju, ještě když jsem dělal tu jednu reportáž na tohleto letadlo, tak vím, že při zhruba 550 mu stuhne vejškovka a ve svým podstatě nemáte šanci to jakkoliv zbrzdit. Takže dávejte si bacha, tohle letadlo sice je na boom and zoom letání, ovšem pozor na rychlost. Jakmile tam máte 550 a rychle se zvyšuje ta rychlost, tak už to nevyberete, takže opatrně, když se budete snažit nízko nad zemí, abyste se náhodou, jak se říká, čumákem nepotkali s matičkou zemí. Jakým je dobrým zvykem, počkáme si na soudruhy NMáky, no a uvidíme, co tento stroj dovede. No, tak už máme prvního NMáka, je to Blenheim, ale myslím si, že tamhle ten Ishak, nebo respektive tamhle ty dva Ishaci, ty z něj nadělají třísky. Nutno podotknout ještě, že na podobném letu létal i slavný sovětský pilot Saša Pokryškin, ale ne na tomto kanónovém, ale na pouze v uvozovkách tom, který byl kulometná verze a podařilo se mu na tom získat jeden sestřel. Ovšem, bohužel, byl to sestřel vlastního Petliakova. Saša Pokryškin z toho byl dost špatné chvíli. Zvláštní autostráda.
let na zádech Blenheimu, no a já se na něj vykvajznu, ho, rakety, které málem dostali dalšího. Tak jak je vidět, já se tam nebudu plést, jo, protože to vidíte sami, ten kumáč, to je pitomost. No, první dojem z tohohle z toho letadla, podle mého názoru, perfektní. Co se týká dostupu, rychlosti, přehřívání se motoru, ve fullu si myslím já osobně, že s ním budete hodně spokojení. Tak, jak už jsem se tady dozvěděl, tak je tady NMAC, ještě toho Blenheima nesundali, kluci jedny nešikovný, no to se nedá nic dělat. Tak, jdeme se podívat nad přístav, tady se většinou furt něco děje, jak říká jeden náš známý bavič, furt se něco děje, a Hurricane. Jak říkám, dávejte si pozor na tu rychlost, vidíte, že já se snažím jí spíše se zpomalovat, než zrychlovat. Hurricane je další tamhle. Hurricane je nebezpečný, pokud je to kanonová verze, tak si na něj dávejte velký pozor, mohl by vás zle, ale opravdu zle potrápit. Tak Hurricane dělá, že tam vůbec není. Jste ho viděli, viděli jste, jak jsem ho profláknul, protože máte pouhých 100 nábojů na hlaveň, tak musíte opatrně samozřejmě s tím střílením, jo, to nemůže být, že prostě plácnete a je to tam, to ne, opatrně s tím. Krásná dávka, která potkala Harika. Super, takže to bychom měli jednoho. Tamhle je další Harik. Já samozřejmě využiju schopnosti toho letadla. To je rychlost. Tamhle je Wildcat nahoře, ten mě nemusí trápit. Takže, ohoho, no tak to bylo hezké. Tak, tamhle jsou další dva NMAce nad letištěm. Wildcat a Spitfire. Spitfire bude hodně nebezpečný a nepříjemný soupeř. A ještě je tam Havok, super. Nevím, jestli Jose, ne, je to mrtvola, ok. Havok, dost nepříjemná věc, a samozřejmě Spitfire, to je smrtelná potvora. Wildcat, toho se nemusíte bát, přece jenom má 4 kulomety, pokud je to ta 4-kulometná verze. Ráže 12-7 a mohlo by to štípat, takže raději zase ubereme plyn a sneseme se nejspíš toho Wildcata, protože dáme toho Spitáka mají v prádle a už je taky po něm. Oh, assist. Krásně ho vymáčknul, ještě ten jak jednička, to nevadí. A tamhle je další. Wildcat, wow. A teď honička. Wildcat mě pustil, což už jsem neměl dělat, protože samo sebou, že já ho nepustím a půjdu, protože mám ještě pořád dost nábojů v kysně a Havok. Takže nábojů máme dosti, vejšku sice nemám, ale to vůbec nevadí. MiG-3 není vůbec špatný letoun, ovšem samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, ve vyšších výškách, tady nad zemí, je to lenivá potvora, takže tam jako majzla. A ještě další Harik nad náma, to by se nám mohlo nevyplatit. Nemuselo by to dopadnout úplně nejlíp, to setkání s ním. Tak, Wildcat padá zemi na mě. Samozřejmě, co do obratnosti, Wildcat je lepší, jo. Ovšem, myslím si, že horizontu... A už je tady ten Harik, sakra práce. Takže pustíme Wildcata, protože na něj jsou dva. To se dělá dobrý. No nevím, jestli dělají dobře, že se do něj pouštějí ve třech. Tak, Harik nám zmizel v mraku, takže já rychle udělám změnu. Ups. Předpokládám, že to je... Když vlastně to... Ne, je to jednička.
To je dobrý letoun, vás upozorňuju, ale má bohužel pochopitelně nevýhodu. Má pouze kulomety, takže to je jeho nevýhoda. Nicméně moje výhoda, jak už jsem zmiňoval, je ta rychlost. Kdežto Harik, ten má zase obratnost. Samozřejmě kanóny to dělá svoje, že viděli jste obrovskou prostě ránu, že ji dostal okamžitě do křídla a šel k zemi. Tak teď už motor nechám bejt, už ho nebudu boostovat. Tamhle ještě jeden hurikán a jsou tady poslední dva. Vidíme, tamhle se na něj vrhají další čtyři naši, takže to já se obávám, že ten hurik tady dlouho nebude. Mám ještě pořád 100 nábojů v laufech a hurikán raději havaroval. No, tak jste viděli dosti smutný konec. Já si myslím, že Rusové na druhém ranku s tím battle ratingem, jaký mají, jsou, musím se přiznat, dosti nadřazení. Je to vidět i z těch bitev, které probíhají mezi spojenci. Tam je to dost jednoznačná záležitost a je to dost bolestivý koukání. Já jsem to zkoušel nedávno se Spitfirem kulometným, který má BR, tuším 2.7 nebo 2.3. A sice jsem sestřelil dva a měl jsem asistenci, ale to bylo všechno. Ostatní z mého týmu neudělali lauter, ale lauter nic. Což je dost tristní poznání. Ja. Tak nakonec to skončilo, takže havaroval. Kluci mu vyzývali, aby se na to vykvajznul. No a tak nakonec se na to vykvajznul. Zaplať pámu za ty dary. Protože byl poslední a ve svým podstatě neměl šanci. Když se na to podíváte, tak je to dost tristní. To jo, pozor, ještě dva odešly, jako jo. Hrůza. Prostě a zkrátka, sovětské letouny, myslím si, že jsou dosti OP. Další hra, opět alternativa Krymsk. Ještě se podívejme, jak to mám tady udělaný. Mám tady univerzální náboje a soustřel tady mám 500 metrů. Svislý zaměřování nepoužívám, množství paliva, mám tam těch 20 minut, což si myslím, že by mělo být naprosto bez problému. A není potřeba tam dávat víc. Ještě se mrkneme na start, hromadný pochopitelně. Samozřejmě neodpustil jsem si a na ruský letoun patří nápis za rodinu, pochopitelně. Za Stalina tam dávat nebudu, Stalina mám rád. Tak, a tamhle fufu. Tak na klan Fufu musím se přiznat, že nemám moc dobrých vzpomínek. No, stane se, že by havárie, nebyla havárie, škoda. Tak nebudeme to určitě protahovat, aby to video mělo trošičku grády, tak si počkáme na enemáky a uvidíme, jak se nám podaří v druhé bitvě. Tak, enemáci už jsou tady. Já jsem zvolil takovou tu taktiku typicky ruskou, že spíše ve střední výšce do maximálně 2,5 kilometru a přiblížit se vyšší rychlostí k enemákům. Nade mnou tam byl Hayen, samozřejmě americké, což by mohlo být hodně nepříjemná věc. Tím pádem tento letoun vlastně ztratí takovou tu, když to řeknu, můžeme to říct výhodu, ale zase se rychle dostanete do souboje. Tak Hayen, nebezpečná věcička, takže vybereme si enemáka. Koukám, že to je pěkný vláček, no tak my se samozřejmě zařadíme nakonec, pokud možno. A nebo ne. Tak co je jakovýho nebezpečného? Oh, Spitfire vyprdli křídla. Tady Fonstar letí. A máme vysokou rychlost, to by nemuselo dopadnout dobře. Krásná dávka, kraťoulinka. Super. No a je to vyřízený, kde je ten rošťák, ten Hayen, ten by mohl být ještě nebezpečný. A má ten spíťák a ještě hurikán, ale ten Hayen je do hajzlu někde v prdelákově. Tady vidíte, že spojenci udělali tragickou chybu, která je stála strašně moc letadel. Začali prostě se točit s těma rusákama nepovedenýma. No a to se jim pochopitelně nevyplatilo. Já přičítám, že Hayen se mnou točit nebude. A poletí rovně, ano, správně, což je tragická chyba, která se mu zápětí nevyplatí. Protože Rusové, a ať se vám to líbí nebo ne, tak prostě na druhém ranku mají dostatečné množství rychlých letadel,
které jsou schopné dohnat tohohle svého darebáka. Spiťák ještě lítá. Já zkusím rychle nabrat rychlost. On totiž v horizontu, tohleto letadlo není špatný, ale do vertikály se jaksi nehodí. Tak teď jsem prohmátnul. Zkusíme toho hyena ještě chytit. Pěkně, jestli to půjde v zatáčce. Spitfire mám víceméně za zadkem. Nepotřeba by se točil doleva, to bylo úplně nejlepší. A do háje, ten spiťák, tak ten mě asi rozkokotí, přátelé. Zdá se, že má tunel, tak toho využiju. Dělám si takovýhle barrel a zkusím se spustit za ním. Musíš uhnout, víš, ty hňupe, jo. Na dálku, já nevím, prostě o to. A, výborně. Hergo, ty skřičky, co to kurva je? Klapky, zkusíme obratnost tohoto letounu. A necháme ho prolítnout dávkou a je po žíželkách. Super picobello. A rychle se zkusím vrátit na toho hyena, který už se vrací. Nice! A dostali na čelovku. Tak, hoši. Tak se mi to líbí. Výborně. Jen více takových podloudníků. Máme ještě 54 nábojů do kanónu. Jak to vypadá s enemákama? S enemákama. To vypadá blbě. Protože už zbývají poslední dva. 54 nábojů není sice mnoholi, ale furt je to kolik? 22 na jednu hlaveň, čili jednu dávku zhruba ne, ano, vteřinovku bych asi dal. A Havok, koukám, zapracoval. Super. Tak Spitfire už hoří evidentně. Ne, nehoří. Zvláštní. Nevadí, já si jdu přebít, myslím si, že tahle ta hra je každopádně vyhraná. Já se jdu přebít a uvidím, jestli ještě potkám toho rošťáka na tom Havokovi. No, tak samozřejmě já využiju té možnosti a přistání krásně s tímto letounem. Vidíme, jak se mi podaří MiG, protože má velký rozpětí křídel, tak i dost plave nad zemí, takže na to bacha. A přistává poměrně na vysoké rychlosti. On je potom dost neovladatelný potom při nižších rychlostech, takže na to si dávejte majzla. A raději opravdu, raději vyšší rychlost volte. Ono je to fakt příjemnější a těsně nad zemí ho položíte a je to super. MiG je právě na to dost náchylný, takže majzla. Tak přitáhneme výškovku, aby jsme přitáhli prdel, aby jsme se nepřeklopili na čumák. No a přebijeme se. Viděli jste, že přistání proběhlo bez problémů. Je tady poslední enemák, jestli se nemýlím, a to je právě ten kluk na tom Havokovi. Uvidím, kde ho najdu. Jestli ho nenajdou, samozřejmě kolegové. Tak, protože oni už ho našli, je tamhle vzadu 23 km, tak se na něj vykvajznu a jdu si zastřílet tady na pozemáčky trošičku. Přece jenom má to kanóny, tak proč něco neskusit. Jezdí tady dost těch rošťáků na Greyhoundech, tak zkusíme nějakého toho mezulána potrápit. No, výborně, je jich tady poměrně dost. To je dobrá činnost, si myslím já. Tak hovno jsem trefil, krásně. Mrkev v zimě. No, čekal jsem moc dlouho, no. Cíl mi se nesplně. Ano, skvěle. Bojovky dáme a s bojovkama se to otáčí nepoměrně ochotněji. No jasně, že jo, jak jinak.
Určitě by taky bojovky byly. Tak, zkusíme ještě jednou, jak se říká znovu, a lépe. Už sedla dávka. A nevím, kde je teda. Já nevím, tak jestli oni ho nedohonili nebo co, nebo že nemají munici. Jesus Maria. No, takže se vydáme asi za tím chlapíkem. No a uvidíme. No tak konečně, tak nakonec Šturmovik rozstřílel toho posledního. Mimochodem je to úroveň 7 ten kluk. A docela potrápil tady chlapce, docela potrápil. Ale je vidět, že lítá jenom opravdu bombardéry. No nicméně, nebylo to špatné, nebylo to špatné. Tak vidíte, že i ve druhé hře, nebo v jaké už to se teď si to nepamatuju, tak se mě zadařilo, mám tam 3 sestřely, jeden ten zničený vozík. Jak říkám, Rusové, já se fakt obávám, že jsou tady dosti OP na tom druhém ranku. Když se na to podíváte, tak Battle Rating 2-3 je zde. A když se na to podíváme, tak Hurricane má to samé 2-3, Typhoon 2-7 dokonce a Spitfire s kanónama, ten už má také 3. Čili myslím si, že to je dost špatně rozdělené. Sea Hurricane z nějakého mě naprosto neznámého důvodu má dokonce Battle Rating 3. Sea Hurricane Mark 1 Bčko má 2. Čili s těmahle letounama se budete potkávat nejčastěji. Sea Hurricane, klasický Hurricane, který má BR-ko 2, samozřejmě tento Hurricane, ale nikdy se vám nestane, že proti vám půjde něco horšího. Havok má 3 Battle Rating, Avenger 3-0, Wildcat ten má 2-3 a následně ten 6-kulometnej má Battle Rating 3. Já se obávám, Kitty Hawka teď sundali, takže má 2-7. Já se obávám, že opravdu tyhle ty letadla na sovětská na druhém ranku nemají moc konkurentů, protože to BR-ko je podle mě je velice nízké. E3 má 2-7, tohle to má dokonce 3-3, tohle to má 2-3, Focke-Wulf, zapomeňte na to, prostě to si myslím, že nikdy nepotkáte. No, obávám se, že předpověď, že prostě se bude zase nahrávat Rusům, tak se potvrdila a myslím si, že bohužel je to tak. No, to prostě to je neštěstí, no, těm se prostě ubírá úplně neskutečně. Tak tady aspoň přidali trošku, ale furt je to málo. No, nevadí. Já myslím, že to bohatě stačilo na ukázku, proč sovětská letadla nemám rád. Prostě nesnáším právě kvůli tomu, že Gajim jim tvrdě, ale opravdu tvrdě nadržuje a dává jim battle rating takovej, že to je k smíchu. Obzvlášť na prvních dvou, spíš na třech rancích. Jednička, dvojka, trojka, to jsou nadhodnocená letadla, až to prostě srdce bolí. Nevadí, mějte se hezky, já doufám, že bude tady spam těch krásných letadel, aby bylo co střílet. Mějte se hezky a zase někdy u dalšího videa se sejdeme a polítáme. Mějte se, ahoj!